jdeme na toho bílýho krále. Potřeba něco. Co pak se děje? Králi, mám pro vás zajímavou informaci. Povídej. Dozvěděl jsem se o takové jedné věci, kterou používá čarodějka Mariana. Za koule, která umí předpovídat budoucnost. Jdeš jako na zavolanou. Právě si mám hlavu, jak se dostat tomu bílýmu králi na kobylku. Tohle by mohla být vhodná zbraň. Mluvíš mi přímo z duše. Zorganizuj výpravu a pokud se jí nenápadně. Tak víš, co myslím. Tak si přijete, králi. Že ten černý král, jo? A chce získá tam tu koule, nebo co to je? A pak se s tím dá tohle? Asi jo. No. Volej muže, pojedeme. A teď mě nech se svojí milinkou. Jo, jasně, šefe. Sorry. Jo.